Je to ten největší a nejcennější majetek, který člověk denně zkouší bránit a ochraňovat. Vlastní existence a existence jeho potomků. Tento nikde nepsaný zákon přírody provází každou epochu a zůstává až do dneška základní potřebou našeho života. A nebo lépe, našeho přežití, neboť toto se stále více mění v jakýsi existenční boj, kterému jsme všichni vystaveni, ale který máme stále menší a menší šanci vyhrát. Prostředky a zbraně, jež jsou v tomto boji o přežití využívány, nemohou být rozmanitější. Tou nejmocnější, nejúčinnější a nejnebezpečnější zbraní jsou ale peníze. Peníze řídí svět. Ale nenapadne nás otázka, kdo vlastně řídí peníze. Klíčem k vládě nad lidmi je peněžní systém. Otěže okrádání, zotročování a ponižování jsou ve skutečnosti z pozadí drženy zdánlivou elitou. Hlavními nástroji jsou pak peněžním monopolem vybavené centrální banky. Tyto jsou ovládány přímo či nepřímo prostřednictvím amerického Fedu a rezervní měny amerického dolaru. Jimi využívané předpisy a zákony v jejich prospěch jsou přijímány díky korupci a podvodům. Přitom dochází k systematickému poškozování a ničení práv vlastnictví, která jsou pro trvale funkční společnost tak důležitá. Prostřednictvím Fedu a dalších centrálních bank je produkováno skoro nekonečné množství nových, ničím nekrytých peněz. Zároveň jsou komerčními bankami z ničeho vytvářeny úvěry. Státem deklarovaný oficiální platební prostředek, peníze, ztrácejí denně díky narůstajícímu množství kreditů a peněz na kupní síle. Nutný následek, stávající nekryté peníze tak mají čím dál menší skutečnou hodnotu. Lze si za ně koupit stále méně zboží nebo služeb. Občané jsou nuceni více pracovat, více šetřit a i tak nakonec ztrácejí. Ve skutečnosti ale tito lidé nejsou žádní poražení, pouze jednoduše podvedení. Podvedení jednou mocnou elitou, která si vypomáhá hospodářsko-politickými dezinformacemi, která profituje z velmi rozšířeného ekonomického analfabetismu. Následky jsou brutální a znamenají zákeřné zdanění občanů v podobě vkrádajícího se vyvlastňování ve formě inflace. Na hořkém konci tak zbývá pouze pár vítězů, kteří se obohacují ztrátami svých obětí. Kniha Svoboda jménem zlato odkrývá nelítostně a odvážně tyto vysoce nesociální spolčení mocných a objasňuje v detailech souvislosti našich finančních nešvarů, jež způsobují vládci papírových peněz. Svoboda jménem zlato ukazuje otřesné podrobnosti dnešní finanční struktury, která se blíží ke svému konci a která nás všechny do záhuby strhne sebou. My všichni jsme vystaveni nebezpečím plynoucím z globálního kolapsu systému, a to až do doby, než se ti zodpovědní hýbající pákami moci vrátí zpět k přírodním zákonům a pravidlům. Přírodní zákony jsou nezvratné a věčné. A tak nelze trvale více vydávat, než je možné získat. Vše, co není dobře opatrováno a nemůže zdravě vyrůstat, ztrácí podstatu a hodnotu. Procesy zadlužování vždy skončí. Trvalým konzumem ani zadlužováním nezbohatne ani jedinec, ani společnost. Celosvětová hospodářsko-finanční situace je více než prekérní. Existuje přece jen z této despotické a zjevně beznadějné situace vyvlastňování, ožebračování, rozkazování, zotročování a omezování osobních svobod občanů nějaká možnost úniku? Odpověď je ano. Převezměte teď vy sami odpovědnost. Nenechte si dále rozkazovat, nenechte se zotročovat. Vezměte sami žezlo do svých rukou a zajistěte si budoucnost. Und sichern Sie Ihre Zukunft.